Dobrý den, dnes pro vás máme krásný dům hned u lesa s velkou zahradou, s bazénem a jen kousíček odsud, tak se na ně pojďme podívat. Dům je dispozičně 5+KK. Má 140 metrů čtverečních, garáž pro jedno auto a 24-metrovou terasu. A z prostorného obývacího pokoje máte vstup přímo na terasu s bazénem. Dům byl dokončen v roce 2013. Je zděný, má garáž a je vytápěn tepelným čerpadlem. Ze zahrady o 12-25 metrech čtverečních s bazénem a pergolou je výhled na les, který je skoro na hranici pozemku. Jen pár kroků od domu a jste v lese, kde si můžete užívat nespočet klidu a odpočinku. V obci je fotbalové hřiště, koupaliště, obchod, škola, školka. A do 10 minut jste ve dvoře Králové, kde máte veškeré obchody, vyhlášenou zoo a v blízkém okolí les Království a také rajzovou chatu. Do půl hodiny autem jste na stezce v korunách stromů, ve ski resortu Černá hora Pec, golf resortu Mladé Buky a nebo v horském městě Vrchlabí a Špindlerově mlýně. Klid a příroda, ale jen 25 minut na dálnici D11, Hradec Králové Praha. Díky tomu, že dům je zateplený a vytápí se tepelným čerpadlem, tak náklady na vytápění a spotřebu elektřiny jsou do 2,5 tisíce korun měsíčně, což v dnešní době růstu cen energií každý ocení. Věřím, že se vám dům líbil, tak teď už stačí jen zavolat nebo napsat e-mail a já vám ho rád ukážu osobně.